Zdarec lidi, já jsem Navrc a já vás vítám u prvního dílu na Let's Play o sérii So The Video Game. Film So snad všichni znáte, tahle hra nemá s tím nic společného, kromě pastí, které jsou tam použity. Nemá to děj, jako tahle filmová série, ale jsou tam použity pastí z té filmové série. OK, jdem na to. Nesměj se. OK. Nemám to v češtině, mám to jenom v angličtině, což bude asi horší, protože nebudu vědět, co po mně Jigsaw bude chtít. Ale když budeme dodržovat pravidla, tak to v pohodě dohrám, ale ta hra je hodně těžká. Nikdy jsem ji nedohrál, takže to bude asi hodně zajímavý. Máme tu obtížnost buď normální nebo šílenou a já si dám normálně, protože šílenec nejsem. OK, vypadá to, že si s náma bude hrát. Jak mi to řve. You abuse every resource available to you, tearing apart lives in your quest to find the truth. You have lost your family, your badge, even the life of your partner, Detective Singh. You have lost your hell, whittled away by the bullet wound in your chest. But you have not given up, have you? Now we will see if you can overcome your obsession. No doubt you remember the device attached to your jaw. It is evidence left over from your investigation. Here's what happens if you lose. Free yourself from the device and pursue me, or sit there and let it tear you apart. The choice is yours. OK, jdem hrát. Rychle. Takže musíme mačkat čísla, která nám to ukáže a hejbat myší ve směru té šipky, která nám tam krouží. 1. Nahoru dolů, a jo. To jsme dali. Neřví, prase. Takže o co tady jde? Doufám, že všichni umíte anglicky, ale kdyby náhodou někdo ne, tak jsme detektiv, jmenujeme se Tep a proč tu jsme? Jsme tu proto, že jsme se nezabývali ničím jiným než dopadením Jigsawa a byli jsme tím přímo posedlí, že jsme ztratili rodinu, ztratili jsme i našeho nějakého kolegu, nějakého detektiva Singa a my teďka musíme hrát jeho hru hlavně podle pravidel, jinak umřem. Takže, hele, vidíš? Já jsem říkal, že pytláctví je špatný. Kdybyste náhodou někdo nevěděli, tak je to past na medvědy, akorát, že obrácená místo toho, aby se sevřela, tak se otevře. A já jsem říkal, že ať nechodíš k Vietnamcům, že tam prodávají šity. Prodávají tam šity. Takže už nikdy nechoď nakupovat k Vietnamcům medvědí past. Tady máme nějaký čmáranice na záchodech, tak je zavřem. Tak, tady ty dvě čmáranice mě připomínají 4 a 3. Ale ta 3 je nedodělaná. A ta 4 je obráceně. A tady je jenom nějaká obyčejná čára, tak se podíváme do zrcadla. A to ovládání je tak šmiklavý. A je to 3, 7 a 4. Teďka půjdeme ke dveřím a naťukáme to sem. 4, 3 a 7. A už je tu disco party, je na uvítání, moc děkuji.
Počkat, to je ventilace? A ve ventilaci je snad takovýho světla? Tam někdo dá... Co to bylo? Asi nic. A není ta ventilace třeba propojená až ven? A jo, je tam! Aha, ono to jako vede zvenku. A tady je kamera. Zamáváme do záběru. Zavřelo. No nic, já radši jdu. Takže co tu máme? Ale tak běž, jsem se sekl. Wow. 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 Tam jsme byli. Tam jsme teď byli. Tam byla někde kamera. Někdo tady řve. Co to? Jo, typek tady, typek. Escaping this room will require teamwork. Activating the panel will open both doors. Detective Dabb, you must first find the object in the toilets to unlock the panel. As for the toilet, I've gathered refuse from the obsessions of drug addicts. Now, Detective, dig through others' discarded trash as you forced others to dig through yours. If either one of you fails in your task, the bombs in this room will detonate. I suggest you hurry. Takže máme minutu a půl na to, aby se našli nějakou pojistku, která zastaví tyhle ty bomby. A ono je to tady a musíme tu pojistku najít mezi injekcema. Rychle, dvojku. Ježíš. Takže znova, rychle, dělej. Protože kdyby se nám ta žlutá čára jako naplnila, tak omdlíme a museli bychom znova. Tak rychle, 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 rychle. A jo, ještě máme minutu. Co tady stresu? Dělej, dej tam tu pojistku. Dělej. No, proto. A nenadávej prase. Takže si tady otevřeme dveře. My jsme bossy. My jsme bossy a tady před náma jsou střepy. A ty střepy tady budou jako víckrát v té hře. A on říkal, že nám ty své nepůjčí. No, tak jdem, no. Hej, tady furt něco, nějaký zvuky. What the heck? Jo, 4 si zapínáme světlo. A zase tady někdo chodí, pane bože. A jo, chci klíč, nemám ho, má ho ten Poldatep. Wow, parádní hospodská bitka, já chci se taky napít. No tak. Ježišmarja. Past ze SAP 2, ze SO 2, sorry, no. Televiska, tady nějaký pořád, nějaký seroš, tak to nebude seroš. They go from cradle to grave, expecting the world to give them everything. I show them the possibility of death and the sacrifices they have to make to stay alive. We will see what sacrifices you will make when the time comes. Jo, říkal tam něco, že někteří lidi se nedokážou vážit svého života, že si myslí, že jim všechno spadne do klína a teďka by nám tam konečně mohli zapnout ty Simpsony. No tak, já se chci podívat na nějaký díl Simpsonů. Co to tady? Co? Není to, jestli si dokážu vážit svého života, nebo něco takového, já nevím, tohle teda nevím. Tak, vylezeme tady nahoru po žebříčku. Žádný horolezec. Tak tohle je fakt prase. Jdem sem. Open door. Otevřít dveře. Hele, nějaký sál. Tam někdo je. Někdo na nás křičí. Tak neřvi. Já tě slyším. Já říkám, že tě slyším. Ježiš, nějak se to seklo, pane bože, já jsem se lekl. Checkpoint. Ježiš, neřvi, já tě slyším. No nic, tady bych to ukončil.
Takže pokud se vám videjko líbilo, dejte like, odběr, komentář a sdílení a v příštím videu zase čus.